Je náčelníkovi Apačů dovoleno přerušit jednání rady Šošonů. Šlechetný náčelník Vinetu je v radě starších vždy vítán. Co si přeje můj velký bratr? Mokadech a jeho bojovníci přísahali pomstu. Duch mrtvého náčelníka nám přikazuje pomstit jeho čest. Teprve pak vstoupí do země Manituovi. Vinetu chápe vaši nenávist, ale je znepokojen. Boj s bílými muži by znamenal naši zkázu. Nemůže být míru mezi bledou tváří a námi, dokud žije lovec medvědů. Ty chceš zhasit jeho život. Vinetu tvou zášť. Dopřej mi čas. Vinetu najde viníka a přivede ho k vám. Budete usmířeni. A když ho Vinetu nenajde? Najde a přivede vám ho. Po jednom měsíci a slunci bude váš. Vokadech čeká.